Jedna chyba vás může stát celý zápas. V semifinále proti Gunrunners těch situací bylo strašně moc. A taky, že možná bude! Je tomu tak! Byla to jako jízda na horský dráze. Turbu mě ještě nikdo neznal a byl jsem jenom random týpek v chatu. Ale potom najednou výstřel z hůru a začal jsem hrát kompetitivně. V Garních Masters jsme se bohužel dostali do loser bracketu a hráli jsme proti umývalýmu týmu Viking Creek. Šesté prodloužení a jim zbývalo jedno kolo do ukončení. Ale potom přišlo těžké rozhodování. Jakožto nováček ve stubě jsem na sobě cítil velký pressure, protože nedat to by bylo totálně f***, že jo. DP odchytává sacrifice a tohle je mrtvý sacrifice. Jungler, Timo, je stubě. Zraní se měl skončit. Prostě noční můra. Pak jsem si ale řekl, vždyť je to teď nebo nikdy. A teď do Valorantu dávám všechno. To je naprostý maximum. Ale Suba, kráčí se ten čas, ten bomba musí přijít, Vlogy získává jeden killio! Vlogy se je to tady! Let's go. S tím jsme se kousli a nakonec jsme to zvládli. Jestli někdo pochyboval, že Suba může vypadnout, odpověď je, že ne. A titul šel zase pro Subu.